Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát nachcípaný, nemocný a všelijak zmožený, takže omluvte jakékoliv mumlání, smrkání, potahování a podobné záležitosti, protože jinak to bohužel dneska asi nepůjde. A my se na to vrhneme, tady na mě vždycky vyskočí spousta upozornění, že všechno jde do háje, člověka tak nějak vyděsí. Jo, tohle z toho, no, máme tu 50%. To je ta frakce, ty autonomisti. Co já s tím mám dělat, ty bláho? Co já s tím mám dělat? Jediný, co s tím mi tady nabízí hra, je podplatit vůdce, což samozřejmě nemůžu, protože nemám influence. Nebo potlačit média, což mě bude stát veškerý energy kredity. A nebo jim dát nezávislost, což teda rozhodně nechci. Já jsem si říkal, že bychom mohli udělat dvě věci. A to... Možná, že by šlo... Ono to... jde to takhle, dobře. Je to takhle. Dosadíme tam Gustava. On je sice starý, ale je věrný našemu domíniu. Takže uvidíme, zdali pak Gustav s tím něco bude schopen udělat. Počkej, takhle. Tak a Trokaxega dosadíme do naší normální. Na naší hlavní planetu domovskou. To je jedna věc. Druhá věc je, asi snížíme Senjinovu sektoru vliv, respektive my založíme nový sektor, což teda asi dopadne pak do budoucna stejně jako tady s tímhle. Mě by zajímalo, jestli se dá dohrát jako to Stellaris ve stylu, že budeme ovládat celou galaxii. Jako asi dá, asi samozřejmě dá, ale teda jako to by bylo brutálně nadlouho. A nejspíš asi i trošku s jiným typem tý říše. Ne s naším kirlianským domíniem, to asi nepůjde. Já jsem si říkal, že bychom udělali nový sektor. Ono ty sektory člověk může mít jenom 3, že? 4 dokonce, dobře. Nový sektor uděláme. Dáme tam Tifim, dáme tam Brakmu, dáme tam Naširu. A možná takhle zmírníme ten dosah nebo rozsah toho Senjinova sektoru. Uvidíme. Samozřejmě musíme to vzít trošku taky opatrně z hlediska toho, že... Co je zase tohle? Že... nám to vezme ty suroviny, které teďka vyděláváme, že jo? Což je docela blbé. Uvidíme, jak to půjde. Bude strašný bordel v tom teďka. A fakt jim vezmeme asi. Asi bych jim vzal fakt. A možná jim vezmu i... Ne, na Rigel už se nedostanu. Necháme to takhle. Hele, já tady můžu postavit ten, ale to je... To necháme na sektoru, ať si to tady postaví sektor. A to můžu zapojit taky, jo. Zvláštní, že tohle to můžu zabrat do sektoru, přitom to nepatří do domínia. Tohle to si necháme. A to bude asi tak všechno? Tak. Já to nechci ani spouštět tu hru, protože se to brutálně podepíše na našem... příjmu energy kreditů. Máme neaktivní budovy, kde máme neaktivní, jo, tady stále máme neaktivní budovy, tak to je v pořádku. Neaktivní budovy. Dobře, a možná bych ještě vzal, to je jedna věc. Druhá věc je, musíme přiřadit vůdce. Tady dáme Mlaďocha, který má minus 20% budovy a minus 20% construction time, to je super.
Ducklenex, takže Ducklenex tam bude. Borně. Nechci povolit změnu těch políček, to ne. Ty bláho, jako ty 2000 energy kreditů, to, proč to, já to furt nechápu, proč to tam není v té hře, že člověk si nemůže poslat z toho sektoru, že může posílat do sektoru, ale nemůže posílat ze sektoru, to je prostě takový nesmysl, taková blbost, neskutečná. Tak, Ascensionu v sektor taky trošku asi ještě uděláme ve stylu toho, že tohle z toho pustíme. Tak. Pustíme a přidáme tam to, přidáme tam Sulan. Ne, nepřidáme tam nic, dobře. Tak. Pustíme to. Jsme plus 3, zajímavý. Minus 6 najednou zase. Dobře. Někdo... Jo. Mě došel ten Betarian, protože tohle padlo do sektoru. A proč ten sektor to nedokáže do... Jedna, dva, máme dva jenom. Dva. Jedna, dva. Máme tři, ne? Betarian, tady je teda jeden ještě. Není tady ještě nějaký, tady byl nějaký ještě, ne? Nebyl? Vypadá, že ne? Čeče. Tady je, ale to není naše. Takže Betarianská bude bez... to je bomba. To je bomba. Ne, víte, co my uděláme? My uděláme tohle, že my tady v tom Soul Bohoru ono to zabírá tady jeden Betarian, ale vzhledem k tomu, že ti roboti to mají daleko mají daleko nižší příjem z těch energy kreditů. My to dáme takhle. Tím se nám uvolní jeden Betarian. Ne, měl by se nám uvolnit ten Betarian. A měla by začít pracovat naše tahlensta. Suprově. Dobře. Aha, vyřešeno. Tak. Pojďme se podívat ještě tady na naše vojenské... Ale, kůž. Situation log updated. Co tady se děje? Tady se bojuje. My tady útočíme na tu jejich stanici. Kde máme naši vědeckou loď? Tady vypadá, že na Bishi bude vědecká loď. Tady se taky bojuje. Oh, tady se střetly naše křižníky. No, trošku schytali štíty. Ale to by mělo být snad v pohodě. Ty bláho, jsme tak hezky podjeli. Tak už to zničte. No, výborně. Tak, a ty to jdeš tady zkoumat, to je super. Dobře, tak. Tyhle planety jsou stále nezabraný. Tuhle planetu jsme zabrali. Teď budeme chtít zabrat tuhle planetu. Jakou ty tady máš? Armádu. Kde my vůbec máme tu naši hlavní flotilu? Hlavní doplňují štíty vlastně, to je dobrý. To je parádní. Kde my máme vůbec tu naši hlavní flotilu? Ten má planety, bláho? Pozemních jednotek. Kde my máme pozemní jednotky? Kde se to zase mlátí? Tady se to mlátí. Můžete bombardovat, pánové? Ne, oni útočí. Na co útočí? Na konstrukční lodě, to je super. Ten soubojový systém mě tady trošku začíná krkat teda. Kde máme naši flotilu? Je naše flotila. Tamhle je flotila? A tady je flotila. Co dělají ty flotily tady? Dobře, tahle ta flotila... Počkejte, ta nová flotila. Máme, tady už máme dobojováno, jasně. Kde je tohle to? Jo, na Soul Bohoru, dobře. Na Omikronu, Dexalonu. Vznikla nová frakce Dexalon
Dexalonští separatisté, ty bláho. A nám se to začíná lehce rozpadat pod rukama. Dobře. Takže vy se nalodíte. Suprově. Přesunete se sem všichni. Můžete? Děkuji. To by bylo paráda. Tak. A ještě musíme postavit ale nový jednotky. Tady zase útočí úzkové. Ty na nás furt útočej. Dobře, dobře, dobře. Ty útočí, ty jedou. Tahle flotila se teda taky přesune. My to tam pak přerozdělíme všechno. Dobře, všechno se tam přesune. Tak, paráda. A tady se zase bojuje. Nebojuje, no respektive bojuje, ale stihneme to? Jak jsme jim pocuchali opevnění, moc ne, potřebuje víc lodí. Přeruš to, ty vole! To jsme nějak nevychytali. Přijde o naši jedinou vědeckou loď, tak to je bombastický. Možná jsem je tak před 60 lety měl asi upgradeovat a dát jim štíty, těm vědeckým lodím. Hej, ty rakety už. No, výborně, už to analyzoval. Utíkej, kdo tam je v té lodi? Frolaxen! Zajžav motory! No, výborně. Křižníky tě ochránějí. Mám jenom dva křižníky. No se to nezdá, ono to má 1000 military power, ale jsou jenom dva. Jo, dobrý. Tak, tady naše pozemní jednotky se blížej. Co planety? Jak si vedou planety? Planety se dají upgradeovat. Potřebujeme tady něco. Potřebujeme možná jídlo trošku. Bychom mohli upgradeovat jídlo. Tak, výborně. Vědecký laborky bychom mohli taky upgradeovat. Tak. A Dexalon. Jak vypadá Dexalon? Oni minus 5. Proč nejsou šťastní? Proč nejsou šťastní? Co to je? Co to je? Minus 5. What the fuck? Co to je za blbost? Shit. To je super. No. Protože Stellaris už asi nechce být hráno mnou. že bychom to vrátili zpátky do sektoru Senjinova. Určitě ten Dexalon. Já se vsadím, že ten Dexalon to byla hlavní příčina té zbouřenecké frakce, která chtěla se osamostatnit. Jsme našli tu hlavní příčinu, hele. Jo. Kde máme naši flotilu? Ještě tady máme flotilu. Tady se to... Bombardujou to vůbec? Oni to vůbec nebombardujou. Ježíš, člověk jim... To je přesně tahle mě už to přestává bavit, ale fakt. To je ta nesmyslnost. Já jim dám rozkaz. Oni, aby bombardovali planetu. Dobře, tak najednou se tam objeví jedna pitomá frigata, která je zaměstná, takže oni zase odletí od té planety. Ale už se nevrátí, aby pokračovali v tom útoku. Už tam prostě jen tak stojí v tom vesmíru a nic nedělají. To je prostě takový nesmysl, to mě tak štve, neskutečně. Co je zase? Open, jasně, nezájem. Dobře, tady zase, no zase přijeli tři, co to je, jaký fregaty, že? Ne, tři v korvety, jeden destroyer, který nemají absolutně žádnou šanci na to uspět. Ale prostě mě to tady odláká k
Ty jsi taky celý, běž to vyzkoumat už. Myslím, že se asi blížíme ke konci Stellaris. Tady se bombarduje, tady se víceméně dobombardovalo. Oni tady mají otroky? Oni tady mají otrockou armádu, to je masakr, kolik jich tady je. Jich tady dost. Myslíte, že bude stačit tak 10 legí? 10 kyrilianských legí bude stačit, si myslím. Tak, vezmeme... ale ne, dáme 12 kyrilianských legí, ať máme trošku jistotu. Tak, 12 legí se vydá sem. Co je tohle? Wool Administration, ty jsou někde ale tady až, ne? No jasně, ty jsou tady. Dobrý. A co tam máme za zbytek? Kde to je? Tady to je. Zbytek je 13. Třeba na ten byš poslat někoho potřebujeme, že? To víte, že potřebujeme, tak to pošlem na byš. Hlavně na byš potřebuje poslat ještě další další flotilu. Máme tady někoho? Tady nikoho nemám. Dobře. Tak, co můžeme zkoumat? Ministerstvo benevolence, divergence, maintenance, 7 energy kreditů, to víte, že jo. Genome mapping, 10, ale to není špatný, to bude rychle vyzkoumaný, vezmeme tohle, bude. Třeba bychom nějaký lodě, kde máme celou naši flotilu, pro boha. Tady je hlavní síla. Tady je další síla. Tady je další. A tady je další, dobře. Si říkáme si rozdělit tady flotilu. No, jakmile tohle dobijeme, tak je stejně přesuneme. Takže to bude za chvilku už snad. Už tam doletěj. Inactive buildings. Se zase neaktivní za budovu. Co je zase neaktivní tady za budovu? Se tady zase někdo stěhuje. Z toho Omikronu, oni se tam furt stěhujou z toho Omikronu. Na Dexalonu jsou brutálně nešťastní všichni, tyhle si jsou v pohodě. 60 happiness. Ale prostě tady z nějakého důvodu velká část té populace je absolutně nešťastná. A ta hra prostě nedokáže říct, proč je ta populace nešťastná. Postavíme ještě nějakou armádu. Potřebujeme pozemní jednotky, aby krapet si poradili s těma planetama. Farmu na Omikronu. Co na Omikronu? To bych potřeboval upgradeovat, ale... A to nemám influence. Jídlo? Jídlo je v pohodě. Jídlo je v pohodě. A to je jediné, co můžu upgradeovat. Ještě můžu tohle, jenže to s tomu za chvilku teče populace, takže to je k ničemu. A tady mám samý roboty, takže to taky k ničemu. Kde se zase bojuje. Jasně, jedna korveta sem přiletěla, takže celá moje flotila se zblázní a poletí proti jedné korvetě. Wow. Okay. Dobře. Paráda. Co tady? Výborně. Můžete, pánové, už zautočit na tu pitomou. Zrychlíme to, jasně. Trokaxek, výborně. Iknurval zase tady má flotilu, jo. Ty bláho, co to je? Mají novou loď? Co to je za loď? To je křižník, jo. No jasně, to je Iknurvalský křižník. Hezký křižník. Dobrý. Tak, přistává nám naše flotila. Koukám, že nepřistali všichni. To možná nebude. Počkej, jak to, že nepřistáli všichni? To bylo 12 legí a jich tam jenom kolik? 8? To nebude stačit. What the fuck?
Vidíš, tam bylo 12. Dobrý, no. Takže 8 jich zemře. To je bomba. Super. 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 Hlavně, že jsem jich posílal 12, ne? 8. OK. OK, OK, OK. OK. Víte co? My pošleme... To je science ship. My pošleme z toho byšetěla, z těch 13, pošleme sem. Protože tady, než to rozbombardujou. Ne, oni to nerozbombardujou nikdy, protože oni tam furt posílá ten... Co to je tady? To posílá odsaď. Jak to může posílat odsaď? Co tohle to je? Uindar. Ale když s Uindarama... Jsme v klidu, ne? Ty bláho, to je dneska díl. To je dneska díl. Kam to pošlem? Nemáme flotilu. Tyhle ty se tady furt zaobírají těmahle pitomejma. Hele, dá se to udělat, aby research project systém. Tak, výborně. Super. Super, jsem říkal, to bude hnedka vyzkoumaný, hydroponický farby, naval capacity, to ani nepotřebuju, tohle nepotřebuju, to je mi teďka k čemu, a jídla mám všude dost, teda, ale proč ne. Co tady, fyzika, shield kapacitátory, co dělá kapacitátor, regenerace, rychlejší, dobrý, lepší štíty, to taky není vůbec špatný, tady je spousta zbraní, které nepotřebuju, že jsou horší, než já mám. Talenta point defense taky nevypadá vůbec špatně. Co ono to dělá? Damage? Jo, to je proti těm raketám, ne? A takhle. Jasně. Dáme si pokročilý štíty. Tak, dobře. Tady to doplulo. Snad. Dobře, pošleme to sem. Nebudeme útočit. Já chci vidět, jak to tam bude útočit. Super. Ekonomicky jsme na tom zase jako luxusně, ale prostě nedaří se nám. Máme teda 46 war score, nebo 50 war score, což je fajn. Se hodí při vyjednávání, dobře. Jak jsou na tom ty frakce? Ale frakce jde do háje, to jsem přesně očekával, že se teda stane. To jsme dobře, jakoby. Zakročili proti tomu. Snižuje se podpora. Ale naopak nezávislost Dexalonu... Komise za nezávislost Dexalonu vedená Ropadefem teda získává na popularitě, což se mi teda jako vůbec, ale vůbec nelíbí. A nevím úplně, co s tím. Přitom tady máme ještě budovu, která zvyšuje happiness. Ach jo. Jídla mají nejvíc z celého našeho domínia. Tak Dexalon zase útok nějaký jedný. No, já to víš, že jo. Ach jo. Research complete. Plasma thrower. Já jsem zkoumal plasma thrower. Proč jsem zkoumal plasma thrower? Jsem neskoumal plasma thrower. Jo, možná díky tomu, že jsem, jo, víte to, já jsem tím zkoumáním toho debris vyzkoumal až jo, 20% progres, takže vy to můžete vyzkoumat i přes tohle. To je právě to, co jsem chtěl asi před 20 díly vědět. Na to jsem se tam kdysi ptal. Hele, tak sválně, jo. 13. Ne, počkej, to je military power, já jsem idiot. To je military power. Já jsem vůl, to je 13 military power, tak to byla 12 military power, je tady kolik? 9 jich je. OK, tak to by se dělo. No jasně, 9, já jsem idiot. Boha jeho, tohle by snad mělo stačit, protože oni se neuzdravili. Ona ta jejich armáda není úplně jako marná. No, ty jejich otrocký armády jsou dobrý. Ostatní stojí za prd.
Tohle už snad dobijeme, Ježišmarja. Neříkejte, že budeme muset poslat kyrilianský speciální síly, aby vám ukázali, jak se to má dělat. Tohle snad bude stačit. Vypadá to, že jo. Nepřišli jsme ani o jednu legi. Paráda. Planeta je naše, obsazena. Tak, hoši, vyléčíte se. Tím by se nám mělo i zvednout trošku war score, ne? 51, to se teda moc nezvedlo. Nevadí, ale co je teďka důležitý, je, že my se vydáme s touhle hlavní flotilou jinam. Tak, tady se dáme dohromady útočné legie. Tady se dají dohromady a zaútočej na Byš. Protože Byš by chtělo už... Co je tohle? Jibrak. Co tady dělá Jibrak? Byš by chtěl taky dobít. Byš by chtěl taky dobít, teda. Máme jaký slušnou armádu, hlavně tady mají furt opevnění. Možná bychom mohli postavit zase na krylu nějaký křižníky, protože potřebujeme podpořit trošku armádu. Takže jeden Battlestar, jeden Falcon. To by mohlo teďka stačit. Na Dexalonu bychom mohli postavit... Já nemůžu na Dexalonu, takže Spaceport, dobře. Omikronu taky nemůžu, takže Spaceport. A Sol Bohor... Spaceport 4. Dobře, tak. Teď schválně, jestli to snižuje ty energy kredity, vzhledem k tomu, že se staví budovy, což dřív nedělalo. A jo, snižuje to. Ship maintenance, station maintenance, building maintenance, ne building maintenance, ale jako... To je jako údržba staveb, ale ne jako údržba, jako stavění. To aktu stavění. Ale tady jsou. Tady mají flot. To není flotila ani. Něco tam je, ale ignoroval nás následují se svou obrovskou flotilou. To je super. Zničíme všechno. Tady není nic vůbec, takže to je tak nějak víceméně jedno. OK. Tady se zase objevil. Jak to, že se objevil? Počkej, jak je to vlastně? Jsou oni ve válce s tím Holly Windar, nebo nejsou ve válce s tím Holly Windar? Zkus Star Combine. Rivalové. Ale ve válce jsou... Ve válce s Kirlianským domínem, Iknurval, Seven Shaptak, Windar, Royal Planets. Jo, tak jsou s nima ve válce. Ale to není vůbec jejich... Jo, vojně to je takhle, ježišmarja, to je až takhle složitý, protože... No tak to ukazuje, ale blbě. To ukazuje blbě, protože oni tady píšou, že to je Husko-Uindar dispute, to znamená... Ježišmarja, to je až takhle složitý. To znamená, že Kvesibor je ve válce se Shaptakem. Shaptak je ve spojení s Uindar. Čímž pádem, vzhledem k tomu, že Husko je ve spojení s Kvesiborem, tak je ve válce s Holy Uindar i s Shaptakem. A můj mozek právě explodoval a... Dobře. Není to vůbec komplikovaný. Tady se zase bojuje. Ty boje probíhají tak pomalu, to je neskutečný. Kdyby analyzed, Iknurval poslali ještě ten svůj křižník nejnovější. Dobře. 55% už jsme v zelených číslech, super, 59 war score. Hele, tady ani nemusíme bojovat, protože tady se nic v podstatě nenechází. Hele, no nachází, pičkej.
Nachází se tady jejich flotila. Ty bláho, oni kdyby ty blbci to spojili všechno dohromady, tak by stejně nás nepřemohli, ale aspoň bychom to mohli zničit všechno najednou. Ach jo. Tak. To zase zautočili tady. Běžte, přestaňte na to útočit, protože oni mi zautočili zase na tu vědeckou loď a ta za chvilku chcípne a to se mi nelíbí. Tak, jo, dobře, máme tady ještě pozemní ty, transport fleet je tady, takže ty se přesuneš sem. Ty se taky přesuneš sem. Dobře. Jak je to s těma pitomejma frakcema? No výborně, Senjinové autonomisté mají čím dál tím nižší popularitu, ovšem na druhou stranu Dexalonská komise za nezávislost stoupá v popularitě, takže to je zase, to byl ten hlavní zdroj těch rozbrojů v tom Senjinově sektoru, to se vsadím normálně, parchanti z Dexalonu, nejbohatší planeta v Kirlianském domíniu, a ještě budou dělat problémy, jo. Ty šmejí normálně. Dobře, to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, kde jsem tak trošku zoufal a brečel nad stavem Stellaris. Ale ono to snad bude nějak dobrý. Ono je to spíš to, že to hraju zase po dlouhý době a nějak úplně se nechytám. Ještě jsem nemocnej, takže to taky hraje roli. Ale snad to zase nějak dáme dohromady, rozjedem to pořádně, respektive dobojujem tu válku a možná dáme Stellaris chvilku pauzu a dáme prostor dalším hrám a dalším sériím. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že sledovali tohle video z hry Stellaris a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.